Ahoj, vítám vás u další recenze na tank ze hry War Thunder. Dnes se blíže podíváme na Sherman M4A1 Turel FL10. To slovičko Turel znamená věžička neboli věž, a to ve francouzštině, takže to označuje nebo směřuje tady na tuto hodně netradiční věž. Ale o tom si řekneme více. Já jsem už před pár dny dával do komunitní karty informaci, že tento prémiový stroj je v rámci akce nebo v rámci Dne Bastila opět k prodeji. A je to teda prodej dočasný, on tento stroj je tady od zavedení francouzského stromu a teď v roce 2021 byl vlastně stažen z prodeje a v rámci té Dne Bastily opět zase do prodeje dán, ale jak říkám, jenom dočasně. Takže otázka, pokud zvažujete, že byste jej koupili, jestli ještě k prodeji bude. Je možné, že jakmile vyjde tohle video, tak na druhý den už k prodeji nebude, takže určitě s tím rozmýšlením moc neotálejte. Co se týče ceny, tak ta vychází na 2980 zlatých orlic, což je v přepočtu 15 euro, neboli 367 korun. V případě teda, že byste koupili těch 5000 zlatých za 613 korun, a nebo 25 euro, ale samozřejmě kdo z vás kupuje i ty balíčky po 10 tisících zlatých orlicích, tak to vychází o něco levnější, to je jasná matematika. A jsme tady na mapě Sun City, slunečné město. Já jsem teda už úvod točil na C-čku, ale tam bohužel nikdo nepřijel, takže musíme jet tady na druhou stranu, na tom A-čku se neustále válčí. Vidím tady několik těžkých tanků, takže tady zkusím našim klukům pomoct. A máme tady KV-1. Tady myslím, že je to úžasné, ještě se mi krásně natočí. Takže se nemusíme ani více snažit. A IS-2, to je IS-2. Je to teda model 1943. A ani ta nemá šanci, a ještě nám ji někdo vyžral. Jinak, kdo by se ptal, tak tahle ta kamufláž je fiktivní, jelikož se jedná o vlastně prototypní stroj, tak nikdy nebojoval, neměl žádnou kamufláž. Takže tvůrci tady měli naprosto volnou ruku a tohle to byla chyba KV-85. Já jsem si tak nějak myslel, že to jsou naši a vůbec jsem se nedíval teda na mapu, to byla moje chyba, takže půjdeme do dalšího kola. Jako další mapu jsme dostali Aljašku, já jedu klasicky tady vedle Bčka, jak jezdím většinou ve videích. Je to místo, které je výhodné právě pro takový stroj, který má silné dělo, rychlé nabíjení a zároveň není úplně odolný. Takže zkusím tam dojet, jedu teda co nejrychlejší to jde, protože většinou se stává, že tady dokáže nepřátelský tým najet dříve. Je to dosti strategická pozice, ale často se i stává, že nepřátelský tým ani neřeší, že tady něco takového je. Tak a na Bčku zatím nikoho nemáme, takže to je dost dobrá zpráva. Aspoň se připravíme a za chvíli nám začnou tady najíždět nepřátelské stroje. Jinak tento Sherman se nachází na patentingu 5.0 pro realistiky a simulátory, no a pro arkády to je 4.7 battle rating, takže je to takový standard pro ty Shermany. A když jsme u Shermanu, tak tady máme Sherman Jumbo, který byl bokem. Takže se nám podařilo ho dosti výrazně poškodit, myslím si, že to úplně hned tak nerozchodí. Byť je teďka v dobré pozici za tou hromadou a já už to nemám šanci probít, takže se stáhnu a už ho někdo dorazil, tak to je výborné. Tak, a vypadá to, že zatím nic, jenom jeden tank, jsem čekal trošku více. A už tady máme první cíl. Druhý cíl, jezdí nám to tady krásně, tak aby jsme stíhali střílet, tak to má být, tak je to v pořádku, ještě tady máme jeden, dva, tři, čtyři, no já se asi posunu trochu dopředu, ať je to trochu zajímavější a záživnější, snad nás nikdo nevezme z boku, ale slyším tam palbu, takže záda, ale to se mi nezdá teda. Tak počkáme tady teďka zase chviličku a uvidíme podle situace.
Ale někoho tam slyším, takže od cíle nebude nouze, to je dobře. No já zkusím tady vyjet asi tuhma. Uvidíme, není to úplně nejlepší nápad. Já myslím, že větší pasivita tady na tomto bojišti není vůbec špatná, ale... A tady máme někoho. Škoda, že tady má výbušné střelivo, jenom protipancéřové. Ale i tak jsme to zvládli. Tak a nikoho tam jiného nemáme, já se otočím a zkusím pohlídat tuhle tu stranu. Ten panter tady měl nějaké problémy. Ach, KV-85, tak to jsem si teda nevšiml. Zkusíme se pomstit, vezmeme ještě záložní stroj. Máme tady záložní stroj, já se teda spěchám pomstit vlastní smrt. Tady ta KV-85 by tady někde měla ještě být. Myslím si, že nejel dále. A je tady, takže to bude jednoduché. Navíc se otočil bokem a vyjel takto zvláštně, nebo jak by si opravoval, těžko říct. Tak, oko za oko. A já bych ještě teda chtěl jenom k té historii. Ta historie je u tohoto stroje poměrně krátká, ale zajímavá. A dosti bude navazovat na věci, které jsme si už v minulosti několikrát řekli. Začátek historie spadá do druhé světové války, respektive do konce, kdy armáda Francie, která tou dobou nesla označení jako svobodná francouzská armáda, vlastnila 700 tanků typu Sherman, a to všech různých variant. Tohle číslo nebylo finální, navýšilo se potom ještě v poválečném období, kdy Amerika dodala bezmála 1250 tanků typu Sherman, takže Francie disponovala opravdu velkým počtem Shermanů. Za zmínku stojí, že poslední Shermany sloužily ve francouzském četnictvu až do roku 1965, s tím, že do roku 1955 sloužily poslední Shermany ve francouzské armádě. Jelikož tyhle Shermany byly nahrazovány postupně IMX 1375, což je lehký tank, který znáte i tady z War Thunderu, a tento lehký tank právě nahradil Shermany do roku 1955, byl zaveden v roce 1951, takže to zavádění bylo postupné, jenže bylo to neúprosné, čas běžel a v roce 1955 už bylo více než 1000 kusů ve francouzských skladech leželo ladem a čekalo buď na sešrotování, anebo na prodej do zemích třetího světa, protože země třetího světa povětšinou neměly peníze na nové stroje, případně na vývoj, výrobu nových strojů, a proto poptávali stroje bazarové. Francouzská armáda tou dobou nesla označení Armée de Terre, tedy pozemní armáda, tak zadala soukromé společnosti Compagnie Generale de Construction z Paříže zakázku na modernizaci těchto Shermanů, s tím, že tahle společnost spustila program, který spočíval v tom vylepšit palebnou sílu Shermanů. Původní plán byl takový osadit do Shermanů nové dělo, ale to je dosti komplikované a zároveň i nákladné, a proto se rozhodli osadit ten tank přímo věží a dělem, a tohle to dělo a věž pochází právě z IMX 1375, to znamená, je to ověřené, nahlídli jsme do interiéru, je to ověřené dělo, je to ověřená věž z funkčního stroje. A v tom byla celá ta finta téhle z té modernizace. Opravdu jenom osadit stroj tímto. A to je blbý. A myslím si, že tohle z toho nedoschodíme. Ten Achilles by nás mohl pokryt. Pokud se pohne. A bohužel jsme to nestihli. Opět KV-85. Ale 8 kg myslím si, že docela pěkné. Karpaty, to je další mapa, kterou jsme dostali, a abych se vrátil teda k té modernizaci. Jak jsem říkal, myšlenka byla osadit věž s IMX 1375, včetně děla, tady na běžný Sherman. Počítalo se s tím, že si zákazník vybere, jaký typ Shermana bude, ať už M4, A2
M4A3, to je jedno. A nicméně tady tato platforma byla, nebo tady tento kus byl vyroben na M4A1, byl vyroben pouze jeden jediný prototyp. A proč si vybrali tohle dělo? Protože tou dobou to bylo jedno z nejlepších děl na světě, dokázalo probít na kilometr sovětskou T-54 čelně. A co si budem, tohle dělo bylo vyrobeno na základě děla, které měl Panther. To znamená, spojenci se snažili samozřejmě v poválečném období zužitkovat všechny informace, které Němci získali a které dokázali vymyslet. No a právě na tomto celé stavěli, takže ta kvalita, můžeme říct, že sahá až do Německa. Tak a tady máme nějaký čafí, nebo co to bylo. Tak, ale ještě tam někdo bude. No, jak jsem říkal, ta francouzská společnost z Paříže za touto modifikací stála a tento projekt představila francouzské armádě. Ta ale neprojevila zájem, nebo řekněme, tento projekt se jí moc nelíbil z toho důvodu, že by Sherman získal na palebné síle, tak ztratil několik dobrých vlastností, nebo nebyly ty vlastnosti takové, jako by jsme si mohli přát. A to je naprosto jednoduchá matematika. Byť jsme získali dobrou palebnou sílu, to je bezesporu, tak jsme ztratili dobrou ochranu věže, protože pancíř této věže je o polovinu horší. Tady máme dva cíle a vůbec si nás nevšimli, takže zkusíme to otočit. Ale já myslím, že ono nás ani neví. Počkejte. Já myslím, že o nás už ví, ale pozdě. No a jak jsem říkal, teda ztratili jsme u tohoto Shermanu ochranu věže. Ta je teda o polovinu horší. Ale co víc, tento Sherman, nebo respektive AMX-13, mělo několik skvělých vlastností, které skloubilo dohromady. A to mobilita, palebná síla a nízký profil, to znamená schopnost se schovat. Což u 3-metrového Shermana prostě není, to je jedna věc. Znamená, ztratili jsme schopnost schovat se a teď jsme to koupili, takže ještě vezmeme teda zálohu a hned se k tomu vrátíme. Takže jsme opět ve hře a jak jsem říkal, u tohoto Shermanu jsme ztratili schopnost mobility. Ta je oproti AMX-13 daleko horší. AMX-13 dokáže jet až 60 a tady se dokážeme vyšplhat na rychlost 38 km za hodinu. Ztratili jsme možnost dobrého skrytí, protože AMX-13 má nízkou siluetu a tím pádem nebyla ani potřeba odolný pancíř, protože se počítalo s tím, že tento stroj se vždycky dokáže schovat a rychle přesunout. Což samozřejmě 3-metrový Sherman nedokáže, takže to je další nevýhoda, kterou tady máme. No a v neposlední řadě je to, jak jsem říkal, ta ochrana věže, která je tady tím pádem daleko slabší. A to není problém jenom v realitě, ale i tady ve hře, opravdu oproti běžnému Shermanu, který už tak není zrovna silný, tak teď je ta věž daleko horší. A je to znát, je to opravdu znát, to je věc, s kterou musíte počítat, když budete tento stroj kupovat. No, takže francouzská armáda tohle odmítla, což se na jednu stranu dá pochopit a nabídla to teda, společnost z Paříže to nabídla tou dobou nově vzniklému Izraeli, který bojoval o přežití, protože samozřejmě to byl nově vzniklý stát, byla tam válka za nezávislost a tak dále. A v té době už Izrael pracoval s Francouzi na M50, respektive M51. Ti z vás, kdo mě poctivě sledují, tak moc dobře vědí. Je to takzvaně Super Sherman, který jsme už natáčeli. A právě na tomto projektu v té době pracovali a Francie jim teda nabídla ještě jako alternativu tento model s tím teda, že by měl být ekonomičtější než M50. Jo, s tím, že teda M51 byla úplně jiný stroj, tam zase byla 115, takže to bylo o něčem jiném. Ale M50, která mimochodem vychází ze stroje, který se nachází taky na battle ratingu 5.0 tady ve Francii a je to teda ten Sherman SA50. O tom určitě někdy musíme natočit video.
má teda stejné dělo, ale je to originální věž. A teď nám uletěla vlaječka, takže to jsem nečekal a bohužel nás dorazil. American Desert, to je další mapa a doufám, že se nám tady bude taky dařit. Máme tady na Bčku teda už nějaký bandity, takže doufám, že nechytneme jednu. Jinak velkou nevýhodou u tohohle stroje je při zastavení, jak je ta oscilační věž pružená, tak opravdu to kvrdlání hlavně je tady dosti dlouhé, takže je výhodnější hrát spíše pasivně, držet pozice a opravdu střílet, tak jako jsme to dělali v té Aliašce, kde jsem byl na jednom místě a jenom jsem vyčkával. To je opravdu nejlepší způsob, jak tento stroj hrát, ale není to jediný způsob, jak ho hrát. Dá se hrát i agresivně, útočně, ale je potřeba mít dost štěstí, protože, jak vidíte, to zastavení tam je daleko delší a ten Hellcat, nebo co to bylo, tak měl naprosto čas nás zestřelit, byť teda jsme nějakým zázrakem odrazili. To je pravda a tady máme 3T-34, to nebude jednoduché. Já se teda točím takto bokem, aby nedokázali hned mě trefit. Když bude to otočení opačně, tak ten úhel bude pro vás nevýhodný. Tak to máte největší šanci přežít. A já už jsem vám to v několika videích ukazoval a říkal. A stále to platí a používám to naprosto v každém stroji, který hraju. Takže určitě se nebojte. Nebojte, je to účinný systém. Horší, když potkáte druhého hráče, který to má stejně, takže tak máme štěstí, akorát jsme tady tak nějak jako sami, kromě tady těch našich spoluhráčů, kteří teď mají plné ruce práce, takže a Hellcat nás poslal pryč, odkud střílel, to bylo ze zadu? Ne, to bylo z boku. Přišli jsme o tank, ale to nevadí, máme zálohy. Já si na videa beru dosti záloh, aby jsme nemuseli skákat z mapy na mapu. Navíc je lepší mít opravdu ty zálohy, pokud máte jenom jeden tank, abyste nějakým způsobem ten váš tým nestahovali dolů, ale snažili se ho podpořit a minimálně ty dva tanky tam prostě té bitvě obětovali. Je to takové solidárnější, řekněme. Tak, a tady někde byl ten Hellcat. Já mám pocit, že byl někde na té druhé straně, ale zatím tady není, takže ale máme tady nějakou T-34, to byl ještě T-34, podle zvuku to poznám. T-34-85. Velice nebezpečný stroj pro nás samozřejmě, ale teď už si myslím, že to je jednoduché. Tak. A kde jsem skončil? Takže Francie nabídla tento stroj Izraeli, ten ale odmítl a to z několika důvodů. Ten hlavní důvod tak bylo to, že Izraelci neuznávají nabíjecí systém, automatický nabíjecí systém. A když nad tím tak přemýšlím, tak Izraelci mají vlastně doteď ve Merkavách manuální nabíjení. Nevím, jestli se chystají osadit automaticky nabíjecí systém, ale to byl důvod, proč tento stroj nechtěli a vydali se cestou té modernizace typu M50 a později M51. A to jsou vlastně konkurenční stroje, protože teď je ta zajímavá zápletka. Francie se rozhodla, byť spolupracovala s Izraelem na M50, nabídnout tento prototyp Egyptu, který byl hlavním nepřítelem Izraele a který vlastně s Izraelem vedl několik válek. A Francie jim tohle nabídla a shodou okolností Egypt prahl po tancích typu Sherman. A oni se pokoušeli nejdříve teda Shermany zakoupit z Británie, která jim tyhle stroje velmi ráda chtěla dodat, ale byl tam problém s tím, že neměli nějaké kapacity pro to, aby je dodali. A jako další Egypt oslovil Itálii, která na druhou stranu tanky měla nějakých 50 Shermanů, ale nechtěli s Egyptem obchodovat, byli na straně Izraele, byť teda byli donuceni Izraelem, teda Británii, proto aby ty stroje prodali,
tak dělali obstrukce a díky těmto obstrukcím došlo k prodeji až rok po válce. Byla to vlastně osvobozenecká armáda, válčila vlastně v rámci roku 1948. A my jdeme do hangáru. Hrdgenský les jsme dostali jako další mapu. Mě trošku mrzí, že jsem tam nacouval do baráku a nedokázal jsem se bránit a trefit ho. To se stává, je opravdu dobré se dívat, kam couvete, ať nedopadnete jako já. A takže, abych nějak navázal, Egypt se rozhodl tyhle stroje nakoupit, respektive upravit, protože tam ještě došlo k tomu, že Egypťané získali několik Shermanů v rámci tendrů různých po Evropě a tím pádem se rozhodli, že tato modernizace by je mohla zajímat. S tím, že teda upravovali se Shermany M4A4, kterých měli nejvíce, a tyhle Shermany potom v další válce bojovali právě proti M50, které měli Izraelci. A mimo jiné samozřejmě i jiné tanky. A co je zajímavé, tak byť těch Shermanů měli pouze 50, tak drtivá většina, říká se, že 8 z 10 kusů bylo zajatých. To znamená, že egyptská armáda opravdu byla už dříve banda diletantů a odpovídá to tomu právě, že se i v izraelských muzeích nachází tyhle Shermany. Se vám tady pokusím dát potom fotografii jednoho kusu, který můžete najít v Tel Avivu. A je to hodně zvláštní, 8 z 10 kusů. Takže, co jsem aspoň teda četl, tak když se porovnávaly tyhle ty dva stroje, ať už tady ta L10 versus vlastně M50, tak v některých aspektech i tento stroj vítězí právě v té palebné síle, tak ani tak nebyli Egypťané schopni přečít svoje protivníky a opravdu Izrael v tomto klobouk dolů, protože ty jejich osádky dokáží neskutečné věci, nebo dokázali minimálně aspoň tehda. A to by byla vlastně celá historie, víc už toho není, jak jsem říkal, tohle je jenom prototyp, je to teda fiktivní kamufláž a tento stroj se nikdy nezaválčil. A ještě byla taková zajímavost, že ty M4A4, které měli Egypťani, já myslím si, že tenhle stroj by se někdy mohl objevit tady ve hře, tak jim navařovali boční pláty z boku pro zvýšení ochrany, že Egypťani spíše řešili problém strachu, než to, aby se naučili nějakým způsobem ovládat tyto stroje. Takže toť by bylo teda všechno. Teď si teda řekneme více o tom kanonu, to je 75mm kanon SA50L57 a tenhle ten kanon teda je osazený, jak jsem říkal, na AMX1375, ale je i na tom Shermanu SA50 na battery ratingu 5.0, takže je to ten samý kanon a je opravdu výborný. Ty hodnoty náměru nejsou nějak oslnivé, minus 5 až 9 stupňů, řekněme takový průměr. V tomto ohledu je teda SA50 lepší, nebo to můžeme říct M50 lepší, ale určitě máme tady ten autonabíjecí systém, ten se pohybuje s nabíjením nebo je 5 sekund stabilně, s tím, že teda máte v zásobníku 12 střel, potom se to nabíjení zvedá, nevím úplně přesně o kolik, protože takto to nabíjení, tak jak vidíte ten bílej kroužek dole, tak to nabíjení probíhá neustále v boji, takže málo kdy, nebo ani nikdy se mi nepodařilo klesnout pod těch 12 střel v zásobníku, takže zásobník je tady opravdu dobíjen neustále a tím pádem můžeme říct, že se dá střílet pořád za těch 5 sekund, kdežto u klasického Shermanu je to kolem těch 8-9 sekund, takže to je takový hlavní rozdíl. Co je ale dost důležité, tak máme tady vysoce průbojnou protipancéřovou střelu. Ta má teda 172 mm na 10 metrů průbojnost. Takže jste si mohli určitě všimnout, že s většinou strojů nemám problém na ránu. Nebo alespoň jim na ránu zničit velké množství věcí.
Takže palebná síla je tady fakticky dobrá. A jako druhé střelivo tady máte k dispozici High Explosive. Myslím si, že se určitě najde někdo, kdo to bude využívat, ale v ráži 75 to asi není úplně dobrý nápad. Jako sekundární palbu tady máme koaxiální kulomet MAC 31, je to teda 7,5 mm kalibr, to je opravdu slabý kulomet, ten se hodí spíš tak na označení, ale těch škod moc nenadělá. Je lepší spíše střílet hlavním dělem. Tyjo, takový dveřička vyletěly nahoru. Občas je problém, že to není výbušná střela, viděli jste teďka, že 3 rány a Ačko stále přežilo, takže je potřeba s tím to tak nějak počítat. Postali jsme Maginotovou linii, já teda tuhle mapu většinou nehraju, ale dneska zkusím udělat výjimku. A to z toho důvodu, že je to francouzská mapa a máme francouzský stroj, takže je to takové hezké. A jak jsem říkal, ochrana tanku, pancíř je tady u tohoto stroje opravdu mizerný, je to teda klasický Sherman, to znamená nečekat do toho žádné zázraky, ale je tady výhoda zadýmení, které máme, to znamená velká výhoda a tím vlastně zvýšená ochrana končí, nebo spíše veškerá ochrana. Takže opravdu pozor na to, je potřeba hrát spíše stylem sniper. No a mobilita, ta je podprůměrná, je to teda klasický střední tank, je tady, oho, krásná rána. Tiger šel krásně a teď ještě tento stroj, ale to mi moc nesedlo. No a máme tady mobilitu, ta je docela zajímavá, byť teda rychlost 38 km za hodinu je ještě, řekněme, použitelná, a zpátečka 5 km za hodinu to už je horší, tak trochu nechápu, protože originálem byly tyhle stroje osazeny vzduchem chlazeným 9-valcovým benzínem, byl to teda Continental R975 a ten měl výkon 400 koní, kdežto od roku 1959 Francouzi montovali turbodieselový motor Cummins od Američanů, byl to VT8 460 o výkonu 460 koní a my jdem do další bitvy. Jako poslední mapu jsme dostali Normandii a já jsem v Maginotově linii zmiňoval, že původní motor byl vzduchem chlazený Continental, ale potom v roce 1959 se do Shermanu ve Francii montovali motory Cummins VT8 460. To byly teda ty motory, které se dávaly zejména do M50 a tak dále. A měli výkon 460 koní, což má výkon i motor, který je tady v našem prototypu. Ale to nám časově nesedí, takže tady si upřímně myslím, že nám Gaijin udělal chybu, že tam původně měl být 400 koňový motor. Těžko říct, nedokázal jsem úplně tohle to dohledat, až tak extra jsem se tomu věnoval. Nicméně 460 koní je motor, který máme aktuálně v tomto stroji. No. A tím pádem teda máme mobilitu za sebou, tam už jenom zbývá říct hmotnost, teda činí 30 tun, takže je to klasický střední tank typu druhoválečného stroje. A co se týče ekonomiky, cenu tanku znáte a potom tam budete platit 10 000 výcvik osádky ve stříbrňácích. A kdo by chtěl expertní osádku, jako mám já, ale víte přesně, že třeba v zastavení není úplně nejsilnější stránka tohoto stroje. A nicméně ta cena expertní osádky vychází na 240 000 stříbrných lvů a S osádka vychází na 550 zlatých orlic, kdo by chtěl. Jinak náklady na opravu jsou celkem nízké, samozřejmě to nízký battery rating, vychází na 4000 pro všechny tři herní režimy, nebo pro arkády a reálky, u simulátorů je to kolem 3000. Takže tam je ta cena výhodnější. Tohle to by bylo teda všechno, co se týče těch statistik a technických údajů a historie. A abych teda nějak tohle video zhrnul, tento stroj okomentoval. Určitě to nejsou vyhozené peníze, s tímto strojem se hraje moc dobře. Má nějaké limity, které spočívají v munici, která vyloženě není ničivá, to znamená, že je potřeba dobře střílet. A střílet hlavně přesně, což se mi teď aktuálně moc nedaří. Dalším limitem je samozřejmě ta věž, která
sama o sobě není moc dobře pancéřovaná, i když původní Sherman taky nemá žádný zázrak. Ale ten mantlet tam je o něco lepší, tady je to vyloženě celkem slabé, takže to je slabina tohoto stroje. Další věc, která je tady trošku na škodu, tak je ta oscilační věž, která při zastavení nepříjemně kvrdlá, takže nějaký rychlý souboj, který mám rád, tady nejde. Například Sherman E4A2, který se nachází u Rusů, tak je daleko výhodnější. A vidíte, už jsme došli na to, že jsem vystřílel těch 12 ran a teď už mi nestačí a musím nabíjet takto pomalu, takže to je nevýhoda samozřejmě další, tím, že máte prostě omezený ten zásobník, který se podaří docela rychle vystřílet a pak je to nabíjení ukrutně dlouhé, opravdu na tohle sto myslet. Ale zbytek, mobilita a tak dále, je to všechno standard, takže je to rozhodně stroj, který se mi líbí a nádherně doplňuje tu sestavu 5-0 u Francouzů, takže rozhodně se hodit bude, až budu pořádně zkoumat Francouze, tak začnu i tímto strojem. Rozhodně tento stroj můžu hodnotit lépe než M51, kterou jsme natáčeli u těch Izraelců, tam mi nevyhovovala ta munice. Samozřejmě to kvrdlání zbraně při zastavení tam bylo stejné, to je prostě vlastnost těchto druhoválečných strojů a já jsem zvyklý opravdu na stroje, které jsou už vybavené z top tieru, takže to je problém, ale spíše mezi monitorem a židlí, ale jinak se jedná opravdu velice zajímavý stroj i vzhledem, nemám s tím problém, hodně jste mi to komentovali, že vypadá odporně a tenhle ten vzhled mě nějak extra neirituje. Je pravda, že ta SA-50 neboli M50 Sherman tak vypadá trošku hezčejc, M51 taky a tento stroj to vzdal, ale nějak zvlášť bych neřekl, že je to nehezký tank. Samozřejmě víte, že čas od času něco odrazí, takže o tom žádná. Já bych se s vámi teda rozloučil, uvidíme se zase u další recenze, u dalšího videa a příště zase ahoj.